Zdarec a krásný večer, Mike Godwin je tady se svým chatem live na Twitchi. Before the Clash, další, třetí, jdeme na to. Tak, pánové, vítám vás tady. Formality máme tak nějak za sebou, já jenom ještě připomenu, že lístky na gala večer jsou vyprodané, zmizly nám během 16 hodin, takže už žádné prodej nejsou, avšak v pondělí jsme spustili právě s Candy Life možnost pro vás, pro ty, kteří ještě lístky nemáte a rádi byste na gala večer dorazili, možnost soutěžit o lístky, koukněte na náš Instagram. Hej, zeptám se, ještě furt pro Candy Life dělá upír Davča? Je jakože fakt asi to nejlepší, co můžeš na sladkosti si vybrat na promo, je bezzubá kvazi celebrita. Fakt jo, fakt nejvíc nejlepší choice ever, vole. Instagram, koukněte na náš TikTok, tam zjistíte, jak můžete lístky vyhrát. Tak, vaše osudy jsou zajímavě propletené. Věřím tomu, že to dneska probereme. Opravte mě, pokud se teď pletu, ale vy jste jednu dobu spolu dokonce bydleli? Yes, rok. Rok? Bydleli, to není krátká doba, to je celkem dost dlouho. Oba dva... To je něco na gejsera? Takovej style, nebo... Jste byli členy Black Ship Cartel? Přesně yes. Tak. Ale dneska jste tady jako soupeři, jako rivalové. Čeká vás zápas. Neřekl bych úplně první, už jeden souboj za sebou máte, taky se k tomu dostaneme. Na úvod jednoduchá otázka, co cítíte, když vidíte svého soupeře naproti sobě v boji? No upřímně rád ho vidím, těšil jsem se na něj, ten jeho ksicht, jsem ho vydal furt dřív, teď ho vydám jako soupeř, je to takový zvláštní, protože když ten člověk byl dřív kamarád a teď ten člověk, který chcete dobít, tak je to taky zvláštní pocit. Třeba dobít baterky, nebo zkus se vyjadřovat tak, aby to dávalo smysl, tyjo. Pocit, ale je to, jak to je. Akorát ho vidím spíš. Hele, já to mám tak, že ho taky rád vidím, ale když otevře pusu a začne vykládat lži, tak mám prostě nervy. A... Ještě jsme nestihli nic vykládat. A tak. To bylo na úvod dne to zajímavé, vy o sobě mluvíte poměrně hezky, avšak necítím z toho vyloženě nějak pozitivní vibe. Vy říkáte, že jste rádi, že toho soupeři vidíte, přesto tam jsou už teď nějaké popichovačky a už teď se těšíte na tak to. Jak jsi řekl, tak jsme spolu bydleli, takže my jako, že máme spolu dlouhou minulost a jako nějakým způsobem ho mám rád. Prostě. Myslím, že to je jako vzájemný, ale jsou tam prostě věci, které mě na něm vadí. Asi nejspíš, že to obrát jako já vadím mu na něčem asi a proto jsme tady. Mě nic nevadí, já jenom si myslím, že mi bylo přáno dostat větší challenge a druhou šanci a prostě porvat si s tebou v ringu před spoustuma lidma, kde bude tlak, kde bude stres, kde bude muset být velká dlouhá těžká příprava předtím, takže to nebude žádná férovka na ulici, kde vole prostě jedna rána nebo něco padne, sice to. To asi spíš bude férovka, když to pojede podle nějakých pravidel, nebudeš moc vytáhnout tak, jak jako na ulici lečeňovou trubku, ne. Já začínám mít velmi, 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 velmi špatný dojem, že tady možná budeme mít Before the Clash na úrovni IQ roztrženého plíšového medvídka. Což jako úplně moc nebere. To je furt bare knuckle. Ale myslím si, že když se připravuješ na to, tak to už prostě furt není stejný. Přesně tak, já divákům připomenu, že tento zápas je vypsán podle pravidel thajského boxu, avšak bez rukavic. Kluci půjdou takzvaně bare knuckle na holé pěsti, hodně speciální. To je vždycky největší magořina, ale sorry, já to řeknu na rovinu, jít bare knuckle je strašná hloupost. Prostě ty za A, je to mnohem víc destruktivní, to je jeden problém. A to nejenom na tvář soupeře, ale i na tvý ruce. A je tam velká pravděpodobnost, že borcovi přerazíš nějakou kost a přerazíš i sobě nějakou záprstní kůstku. Nemluvě teda o zraněních, který jsem z bare knuckle fightu viděl, jako třeba zahnisanej, zaražený zub do kloubu a podobně. Kousek jako úlomek zubu, jo. To je prostě absolutní nesmysl. Ale na druhé straně já jsem fakt zvědavý, jaký level fightu chlapci předvedou, jestli to bare knuckle taky nebude něco... takovýho. Jo? Jsem na to fakt zvědavej, ale zatím teda upřímně z toho výhledu a pohledu, který mám, bych jim prostě řekl, hoši, běžte si nafackovat na hajzla, už se nevracejte, vole. Ideální věc, proto taky jsme to vybrali zrovna tyhle ty dva, ostré ranaře, ostré rapery. Ty už si Elboy jeden zápas měl. Tak počkej, ostrý raper, jdeme se na to podívat, jo, mě to nedá.
Neptej se mi, co si myslím. Neptej se radši, kokote. Neptej se mi, co si myslím. Neposlouchám tuhle scénu a nějakým... Já se omlouvám, ale na mě vždycky velmi komicky působí, když chlapec nosí kabelku. Je to roztomilé. Bych poslal klidně i facku. Jak Lukáš to, tak tě zahodíme z vlaku. Žádnou litost, žádnou lásku. Vůzno tě na chcích ta pobyza, mámo. Je to hudba, je to biznes. Je to tě z hranici v hlavě, nesmí být žádný stres. Nebude to první ani poslední. Uděláme to klidně stokrát. Uvidíš mě poběžet, milé pod pískem. Najdu poklad, cestu jsem začal a neměl jsem nás. To byl Elboy, teď máme Icka. Extravagant jako Conor McGregor. Icko maniak spolu projíždí ghetto. Bojuju za rodinu Nurmagedo. Nikdy neodklepat první kolo tí. Jo, dobře, ok, z tohohle pohledu Ickovi to žeru. Ickovi to žeru. Přeraženej nos, ještě na křivo srostlej. Je vidět, že nějaký fight umí. Omlouvám se za ten start. Ickovi to žeru. Jeho, přicházím z místa, je dřina, pota, krev. Špatný situace, co zvedají ti tep. Upřímně, i tenhle ten song se mně líbí o kousek víc. Slyšíš od rodiny svých přátel, tak to nevzdáváš a vracíš úder džep. Trát má co po zemi zmizet, prici ty přeješ. Svou práci nesnášíš, z ringu nechceš žít zpět. Do života, co bojovníkům vyráží jim dech. Hudba z ulice to bude, navždy bude. Budou jí cenit lidi, co necucaj dudel. Děcka... Jo, Ickovi to žeru sakumpikum. Tam dobrý. Tam dobrý. Elbojovi to fakt jako úplně moc nebaštím. A přijde mi to taková jako, jak to říct, no. Jo, hele, úplně ze startu. Omluva, moje omluva za to máchání těma ťapičkama. To od Icka určitě nepřijde. Protože jako je vidět, že má něco odfajtováno. U Elboje nevím. Elboj na mě působí, hele, víš co? Zůstanu neutrální, ale Icko na mě působí tak jako v rámci toho fightu důvěry hodnějc. Clashy dvojce proti Gabenovi. Jak na ten zápas vzpomínáš a co bys si o něm tak nějak řekl o tom zápase? Vzpomínám na něm tak, že jsem se ponaučil ze spoustu věcí a nejenom jakoby tím mým přístupem, ale celkově jaká bude příprava na zápas a jak to brát vážně a že nepodceňovat žádného soupeře. Mám z toho spíš dobré vzpomínky a dobré zkušenosti, protože mě to spíš pomohlo se zvednout víc, ta prohra. Myslím si, že kdybych vyhrál, tak bych se o sobě myslel nevím co. Takže respekt Honzovi, protože chudák si zasloužil ode mě, si myslím, obrovský respekt a já jsem mu ten respekt moc nedal. Takže... Chudák si, no, dobře, ok, a já bych volil asi trošku jiný slova, jo, než jako chudák si ode mě zaslouží respekt. Že Honza, příště tě dobiju po něm. Icko, ty jsi naopak nováček, tebe čeká první zápas se stoupeřem, který není tady náhodou, vy máte minulost poměrně pestrou. Proč zrovna Elboy? Kde vznikl, jak vznikl váš nějaký spor a kde se vlastně změnilo to, že jste z kamarádů, ze spolubydlících, jste dneska soupeři? Dělte... Jedna velká otázka na hodně vyprávění. No my, když se stalo to, že jsme se porvali kdysi dávno, tak ona se stala nějaká věc. A já jsem Elbovi třeba týden před zápasem, co měl s Gabenem, volal a on mi říkal, že dobiju youtubera a dáme si to spolu v ringu, jako box. A já mu říkám, jako v Clashi a on, ne, to by nebudu dávat žádný prostor, abych tě zviditelnil. A jsem se zasmál. Nicméně, a já jsem mu řekl, že musí vyhrát a pak si to s ním dám v tom boxu. A on, jo, to se nemusíš bát. Ale stejně jsme tady a hlavní důvod, nebo spíš proč to Elboy asi vzal junior, bylo to, že mu smazali Instagram a mu se to prostě taky hodí. Nebo... Čísla, sledovanost, fejmy, peníze. Jasně, o ničem jiným to není. Já tomuhle rozumím. A úplně na rovinu hned ze startu, Icko na mě přijde, že to má, nebo na mě působí, že to má v hlavě mnohem víc srovnaný, mluví tak nějak jako normálně. Toto je arrogantní výraz, arrogantní mluva a ve finále teda, pokud já to chápu správně, že jo,
tak dostal klepku na poprvé a na podruhé doufá, že nedostane, nebo... Můžem si tady nalhávat, že se mu to nehodí. Kdyby asi měl ty čísla, co měl, tak to asi neudělá, že nebude to řešit, ale hodí se mu to do karet stejně jak mě teďka. Asi tak, já si pamatuju, že mi Jicko říkal, že teda mu to nezajímá ten fame, ale jak ho já znám moc dobře, vím, že to má rád, takže je to potřeba. Ty vole, kdybych měl rád fame, ty vole, tak nemám soukromý profil, nemám tam 10 000 žádostí, vole. A však ho máš soukromý 5 hodin, přestaň. Ty. Ale teďka už jo, protože jsem otevíral podnik a chci proslavit svůj ksich teďka. Dobře, prostě ale však to ti pomůže, prostě to je jedno, prostě potřebujeme, to je to úplně jedno. My mrdáme fame, jsme hezký, lidi nás chtějí, zajímají se o nás, takže jde problém. Ale lidi nás chtějí, zajímají se o nás, je to poprvé, co o těchto dvou borcích slyším a Icko je mě hned 300 z místa sympatičtější. Třeba prostě, aby to zviditelnou víc, aby jsme mohli dělat víc kšeftů, prodávali víc, jak biznes, tak celkově všechno kolem toho, je to prostě, všechno funguje spolu. Jo. Je to jednoduchá věc. Vy už jste spolu teda jeden fight na ulici měli, jak k tomu došlo, nebo proč jste se vůbec porvali? Já bych si k tomu klidně vyjádřil prvně, můžu? No pojď. Měl jsem spor s jeho bráchou, který byl taky moc můj dobrý kamarád hodně dlouho. Myslím si, že Jicko tady to může potvrdit, že jsem za jeho bráchou stal několikrát, že jsem ho nikdy nepodělal, že jsem ho nikdy nevyužil. Guess. Dobře. Že si pičo sám mi do huby řekl, že to podělal v nějaký věci, aby si pamatoval, kámo. Já to nechci tady rozebírat, no, ale... Tak ne... To jsme měli dneska na streamu úplně stejný, já to tady nechci rozebírat. Tak ale proto tam seš, abys to rozebíral, abys vysvětlil, o co jde, kde máte spor a co se děje, ne? A ne, že přijdu tyjo na konferenci Before the Clash a řeknu, to tady nechci rozebírat. Tak jako, to je trošku blbý, ne? Neleží do píči, zase lžeš, vole, bys vypadal dobře, kámo. Jak lžu? Nechci vytahovat důvod, proč se já to stalo. Já taky neříkám, ty vole, co to podělal a tak, a teď řekni, podělal zo. A zasloužil si to? More, však teď řekl, že to, že ho nikdy nepodělal, bum. První lež vyvrácená, děkuju. Nechám domluvit, aspoň na to, a ten příběh dá smysl pro ty lidi. Takže jeho brácha, který byl můj dlouhý kamarád spoustu let. Můj dlouhý kamarád. Oni mi se sebou měli spoustu sporů a musel jsem je dávat i dohromady několikrát spolu, protože pro mě rodina je na prvním místě a vždycky byla a to by potvrdila celá naše skupina Black Sheep Cartel. Můžeme jim klidně všem zavolat potom. Aha. A bohužel tvůj brácha, svýmu bráchovi já provedl pár věcí, které si myslím, že už bylo na hraně po tom všem, co se stalo. Bylo tam už víc problémů, bylo tam už víc věcí a já jsem to psychicky jako mladý kluk 18-letý nevydržel a bohužel nechal jsem si uníst emoce a dobil jsem tvýho bráchu a myslím si, že jako tvoje zodpovědnost jako brácha je si za něj postavit, když on není schopný a udělal si správně. A já jsem si k tomu těž postavil, když jsem přišel před barákem, tak jsem šel dolů. Myslím si, že takhle to bylo. Myslím, takže takhle to nebylo, takže bylo to tak, že zaprvé si mýho bráchu nedobil. Prostě takže předtím, než vzniklo tohle video, Elboy kopil Richarda do koulí. Jo. A pan hrdinský fighter, no dobře, pojďme. Tím pádem pak si začal natáčet, protože je tam zvohlej, pak se začal fackovat. Potom to kopl do koulí, vole. I tak by se můj brácha s tebou v životě nerval, protože má za píči v píči ramen a za druhý, vole, protože tě měl rád a beral to jako rodina, vole. A proto mi udělal, co mi udělal? Věděl jsi aspoň o tom? Řekni mi jenom, jestli víš o tom, co mi provedl, jako mě. Jo. Věděl jsi to. Takže spolu. Já to nemůžu to tady něco říkat, nějaký věci. A to video, co že to zmlátil, bylo půl roku potom, co se tady to všechno stalo. To znamená, já jsem to neřešil, protože jste chlapi do piče a já nebudu za svýho bratra, ty vole, že někdo svackuje, já se za ně nebudu stavět do piči. Až potom, budu tady lítat zprostý slova, omlouvám se mladším posluchačům a svým bratrancům. Já jsem s tím v cajku. Bratrancovi, no to je jedno. Bratrovi. Bratrancovi. Jo, bratranc. Já to koukám. No, takže já jsem říkal to, že to je mezi váma, já se vás do toho nebudu vole míchat, proč bych jako, já jsem to věděl, že se to stalo, ale já jsem ti říkal a všem okolo, že jakmile to video pustíš ven, tak až potom to bude můj problém. Stalo se, takže tak takhle to bylo. Kdybych se mohl ještě vyjádřit k tomu, proč si video dostalo ven lidi, bylo protože jestli všichni znáte Koukra dobře, tak si můžete vzpomenout. Já, no, tak to je dobře, však já mu to přiju. Já, co bych... Já trpím, já normálně trpím. Já trpím takovým způsobem, že aktuálně
se strašně divím Ickovi, že mu ještě furt jednu přes ten jeho rypák nestřelil. Přes stůl. Fakt se tomu divím. Jak někomu měl závidět? Já mám svoje věc, svoje lidi, svoje fans. Ale ten Koukr víckrát provedl na jeho Insta stories disy a nadávky lidem, tak to byla spíš taková pojistka, že kdyby náhodou se mě bral do huby na netu, tak bych zveřejnil toto video. To bylo jenom kvůli tomu, to byla pojistka. Mě to úplně bolí tady sedět s tebou a chci, že ty polopravdy. Půl roku, ty vole, když se pičo Lukas, vole, na něj nasral, ty vole. Hej, a i Lesi tam sedí a je vidět, že za tou kamennou tváří běží těžký emoce, tyjo, těžký, těžký. Nebo že se brácha odstěval do Brna, byl ublíženej, ty vole, že spolu nejste, ty vole, že ti utekl kamarád, nebo já nevím co všechno. Si ho pičo se svejma, ty vole, mafiánama, pičo pod každý příspěvek uráželi, že není street, vole, že to je konina, ty vole. Lajkovali jste si, honili jste si, ty vole, ega, sami navzájem. A proč není v Praze, půl, ty brácha? Půl roku, pičo, jste to dělali a ty teďka řek... Po půl roce se brácha nasrali, jsme spolu byli v posilce a řekl, že teda řekne, jak to je. Ty ses posral, vole. Zahnal tě do kouta, ty vole, že by náhodou řekl, že už tě po půl roce tě už nechal bejt, vole. Teda po půl roce už tě nechal... Se posral, jenom se ptám. No z toho, že vole, on řekne pravdu. A že se ne, on se celou půl roku nebránil, nechal vás tam komentovat a honit si ego, vole. Řekl, posilte. My si honíme ego na Koukra? Odpoledne vám řeknu, jak to bylo. A ty hnedka. Já jsem nikdy neříkal, že nejsi street, že jsi nebyl na ulici. Ano. A hnedka si tohle dávám zpátečku a pak se vole úplně dojebal, že by něco řekl. A vyslal si ven to video. Aby ho ještě ponížil. Teď mám trošku zmatek v tom, co si řekl, teda moc jsem tomu nerozuměl. Prvně... Já teda zatím absolutně totálně nerozumím tomu, co říká Elboy. Mimo toho, že když se Elboje Icko na něco zeptá, tak Elboy řekne, no to tady nechci rozebírat, ale přitom Elboy neustále říká, hej, tak co říkal, tak to řekni, o co šlo? No, hej, chápeš to? Na jedné straně řekneš, no to tady nechci rozebírat, a na druhé straně ti někdo má něco říct? Natáčel video, vole, že já jsem nikdy neříkal, že nejseš street. Prostě to, co si půl roku psal, vole, no, mám lásku, zpátky, mám lásku k lidem, toho, mám lásku k lidem, který, vole, bych pro nich položil krk a ty víš, jo, ten to půl je? Roku, vole, to byla láska takže, k lidem. Takže co, že já jsem měl 18 let, vám je 28, kolik 27 a že já jako mladý kluk, který 18 měl... let? Mně je 23 teď, no. Ale v té době bylo kolik? A mně bylo 28, víš, vole. Tak 25 nebo 26, kolik ti bylo? No, kolik ti je teď, brach? 28, je. Kolik ti je? 28, no. Takže jsi docela dospělejší než já, ne? Měl bys být, ne? No, inteligentnější. Okay. Dokonce, takže já mám ještě co se učit, ne? No. Jako v životě, docela dlouhej, ne? Ještě děláme spoustu věcí takových, že si rozbijem hubu každý den a učíme se tím, ne? No. Ještě my, zrovna my dokonce. Takže to bych taky nerozebíral, spíš bych se zeptal tady Icka, že když už teda to takhle děláme, že lžu a nevím co a nikoho nechráním, nebráním a seru si do hubu. To je zase to, že borec se s někým baví a nekouká se mu do očí. Jo? Dívej se, Icko celou dobu, co s ním mluví, tak na něho kouká. Celou dobu, co mluví Elboy, se kouká úplně někam jinam. Jo? To je první známka totální neupřímnosti, lhaní a sklouzávání pohledem pryč. Absolutní nesebejistota. Já tady mám favorita. Já tady mám jasně daného favorita. Já nevím, co všechno možný. Proč jsi volil z Prahy, mi řekni. Já? Jo. Protože jsem měl biznis v Brně. Fakt? Ano. Mhm. Takže mám taky říkat, že lžeš, nebo mám se na to vyjebat? Kámo, byl covid, já jsem tady chtěl žít, ty vole, ale stříhal jsem v Brně, tak a potom, vole, COVID. Jsem se na to vysral. Covid byl v Americe, já jsem byl v Americe, já jsem se vrátil a byl... Ty pičo, když jsme... No my jsme si stěhovali, už nebyl covid, brácho, už byl klid. Teď já jsem se nastěhoval a začal covid, vole. Proč myslíš, že jsem do piči v té Praze byl, vole, třeba dvakrát za měsíc? Tak vole, já to zkusím ještě jinak, kamaráde. Proč jsi odjel z Black Sheep Cartel? Protože jsem se porval se svým bráchem, porval. Takže vy jste si porvali, jo. Já si to pamatuju. A to nevadí, to se může stát, si myslím. No, je to je sice škoda, ale... Je to rodina, mezi rodinou to občas vře. To je v pořádku. A občas hřve. Jo, souhlas. Chů, to já nesoudím, to jakoby... Mě zajímalo, jako, kam jako narážíš, jako, vole, všem tady chceš teď mluvit, vole. No ne, jako já mám pocit, že tě vyhodil z naší skupiny, ne? Protože já jsem u toho byl a já jsem tě ještě bránil v té době. A to je hustý, že jsem, že jsi schopnej ani jako mi říct, jo, to je pravda. Hele, upřímně, já být ve skupině, která bude obsahovat takovýhle tejpky, jako je Elboy, tak se nechám vyhodit taky, vole. Ten večer, co jsem se porval s bráchem, jsem řekl, že na vás všechny seru a jdu do píči. Takže kdo koho vyhodil, vole?
No, tak já podle mých informací, tak bylo tvůj brácha vedle mě a říkal mi... Piče, jak mohl být tvůj brácha vedle tebe, když se ten večer, co se to stalo, jsme se porvali u nás doma, vole. Když se vrátil do Prahy a říkal mi... A to už jsem tam dávno nebyl, vole. Ale vrátili jste si prostě z Brna nějak do Prahy snad, ne, potom, takže... Ach, jo, informace... vole, ani nevíš, že byl covid, vole, ty vole, ty už moc hulíš. Ty jsi říkal, že ti tráva udělala dobře, ale neudělala. Ale ty jsi úplně mimo kontextu, brácho, nějaký covid a tyhle hovna. Já ti tady říkám, že tvůj brácho... Ty najdu na smlouvu nájemní, ty vole. Ty vyhodil ze skupiny a dokonce chtěl na tebe nahrát dis a dokonce tě pomlouval a takhle to, tohle je rodina? Že nejsi žádný hustler, že nejsi rapper, že neumíš rapovat, že nevím co. Tohle tvoje rodina řekla přede mnou. Jo. A jestli mi nevěříš, to je v pořádku, já bych si to nemusel vymýšlet. Ale v ten moment jsem zbyl svého bráchy. V ten moment, vole, mě úplně upíči, co mě říkal. Když jsem dokázal zbít svého bráchy, tak je mi to asi jedno. A v ten moment jsem taky dělal, vole, píčoviny. Takže jsi zbyl svoje dvojče a jsi na to hrdej? Ne, nejsi. Nejsu. To je dobře. Souhlasím. Já to měl být hrdej, ty vole. Rodina je rodina, měla by se chránit. Dobrý. To říká rodina je rodina a to říká borec, který říká, beru vás jako rodinu, ale ho jsem kopl do koulí. To dává logiku. Hej, jo, jasně, jasně. To je absolutně. Absolutně logický argument. Argument hodný vítěze matematické olympiády. To souhlasím. Pokud se vrátíme k tomu, co je gro naší dnešní debaty a to prostě tady, a to je váš zápas, tak jak do přípravy? Ty jsi Elbuji se vrátil před pár dny z Thajska. Ano. Jak dlouho jsi tam byl, co jsi tam dělal, jak jsi spokojený s tím pobytem a jak to tam vypadalo? Musím říct, že mi to udělalo hrozně dobře, že to byla hrozně dobrá zkušenost a že bych si to klidně zopakoval. Protože jak fyzicky, tak hodně psychicky mi to pomohlo. Kde jsi tam žil? Někde u moře? Nebo... Byl jsem měsíc v Bangkoku a potom jsem byl měsíc v Pattaji, u moře, ano. V čem si myslíš, že je největší přínos vycestovat právě do Thajska a trénovat tam? Měli jsme tam Hanku Gelnárovou, měli jsme tam Luktumu. Hanka Gelnárová se tam jen tak mezi řečí zranila, což je docela škoda, na ten fight jsem se těšil. Byl tam taky Rendis, všichni si to chválí. V čem vidíš ty benefity toho pobytu tam? No, vidím to tak, že pro člověka, který třeba nemá miliony, tak pro něj bude asi nejlepší tam jet a ubytovat si za hrozně, hrozně malý ceny. Strava za hrozně taky malý ceny a trénovat asi s těma nejlepšíma, takže si myslím, že super. Takže nemáš prachy, tak je blbost trénovat tady v místním gymu. Je prostě to nejlepší, co můžeš udělat, se sebrat a jet do Thajska. Jo, když nemáš prachy, to zní logicky, no. To by si měl každý vyzkoušet, proto tam jezdí, si myslím, největší fightery. Jo, tam jsem nějaký jakože poznal, seznámil a inspiroval si jejich přístupem k tomu. Ty jsi poznamenal Icko na dovolenou? Jo, na dovolenou. Jsem se ptal, jsem taky měl do Thajska na kemp a mě tam prostě všichni Vlado Lengal a tady ti říkali, že to je prostě, pokud nejseš tady ten UFC fighter, tak to je prostě dovolená. Jako. No. Spároval jsi tam? Ty vole, já ti můžu potvrdit, Icko, že je to fakt dovolená, není ty vole. Jak už je po těch 4 týdnech každý den trénink, tak si pak už jako třeba předtím... Byl jsi tam na kempu? Co myslíš? Byl jsi tam na kempu, jak všude říkáš? Já jsem šel tančit tam v Go-Go Dancing, brášku, Ladyboy. He, aha, jsme tam. jednoznačná, hele, byl jsem tam na kempu, trénoval jsem. Jednoznačná odpověď. Byl jsem na kempu, co myslíš? Chápeš? Jo, já v tom mám asi docela jasno. Boje. Jo. Jo. Takže jsi tam nejel pomáhat bráchovi. V čem bych měl pomáhat bráchovi? Můj brácha mu je 29 let a on si sám vybudoval obrovský biznis a zvládá to sám. A lidi ale já neříkám do piči, já povím proti tvojím bráchovi nic. Jasný, v pořádku, děkuju. Ještě žijem. Ty víš, že já jsem svýho bráchu neviděl spoustu let a že potíž... Tak to je dobře, že jste se našli cestu, ale vole, říká, že jsi tam byl na kempu, ale podle mě jsi tam úplně na kempu nebyl. Tyma. Však já jsem nebyl, ano. Já jsem se ani nepřipravoval, jsem hodil jointy na pláži, to bylo super. Ty pičo, tak bolí hlava tě poslouchat. Je to takové příprava, jak probíhá, s kým trénuješ, kde trénuješ? Hele, trénuji v Muay Thai Brno. Hej, já bych se jako úplně na rovinu, on na mě působí, že je zhulený, že jako ani úplně neví, kde je, ty vole, Elboy. No, můj trenér hlavní je Radek Ruchy Roušal a Karel Kaiser. Trénuji teďka tak 3 měsíce, co se týče kopání, jo. Třeba 4 roky jsem boxoval nějakým způsobem a trénuju od září 2x denně a super, je to, bolí to, není to sranda. Ty jsi byl taky na nějakém kempu nebo soustředění v rámci Česka, kde jste byli? Ne, byl jsem v Chorvatsku, v Pančit gymu, tam trénuju Teo Mikelič, strašný zabiják,
a tam jsme taky jeli třikrát denně tréninky, ráno, pak pauza a večer trénink a hned potom sparring. Ten váš první zápas, ta vaše první bitka, zápas. Ne zápas, rvačka, byla sice taky bez rukavic, za to jste měli každý nějaké zranění. Neměli jste čas je nasadit. Každý jste tam měli nějakou zbraň, tentokrát budete úplně bez rukavic, no, bez jakýkoliv zbraní, jenom prostě pěstí. Máme tyhle ty zbraně teďko. Trénujete i bez rukavic, nebo zatím ještě v boxerkách? Musíš bez rukavic. Netrénuju bez rukavic. Má to nějaký důvod? Já trenér říkal, že to je úplně jedno, jestli jdeš prostě v malých, velkých, nebo tak, jako občas, nebo občas. Bouchám do pytle a pak dělám nějaký tréninky, cviky na lokty, na klouby, ale že bych jako trénoval bez rukavic, jako lapy maximálně můžeš, no do pytle, to je tak všechno, co můžeš. Jo, lapy bez rukavice určitě vyplatěj. Ta ruka si krapec zvykne a řekl bych, že je to potom i docela zajímavější. Každopádně, hele, Icko na mě prostě působí vyrovnanějc, sympatičtějc. Je to brz, který mu držím palce. Když spárovat bez rukavic asi nebudeš. To bych žádný magor do toho nešel. To by se ani moc nezaspároval, si myslím. No, přesně, by bylo po zápase. Takže malý rukavice, velký rukavice a cviky na klouby. Hmm. Jak reagovali v Thajsku, nebo věděli o tom, že jdeš do fightu bare knuckle? Jo, jo. A já jsem naštěstí byl právě v gymu, kde většina fighterů dělají v BKFC, takže bare knuckle organizace. A měli tam na mě jako nějaký prostě, jak bych to mohl říct česky, protože já vlastně česky ani neumím. Takže, vole, zaměřili si na tomhle a dali mi věci, jak to zlepšit. Já věřím tomu, že když máš zkušenosti s bare... Já normálně trpím, mě krvácí uši, tyjo. Knuckle fightingem, by ti mohli dát nějaké rady, jak dali to mi, třeba dali mi, trefit, dali nebo nějaké drobnosti, které mi možná ani nepadají. Takže se zdraví, jestli je využiješ a jak to bude vypadat. Máme krapítek výpadky, tyjo. Na tom kleši tak už jsem něco začal, jakože já bych už... Protože nebyl jsem vůbec ve formě, neměl jsem vůbec nic, jak fízu, techniku, nic jsem nevěděl, prostě jak se ani mátit. Takže ano, tak já jsem umělec, ale jsem srdcař, takže půjdu do každého boje, to je určitě jasná věc. A teďka v této fázi přípravy, tento týden třeba, nebo ten další, nebo minulý, kolik tréninku týdně děláš? Dvakrát denně. Neděle volno. Kolik tréninku týdně děláš? Dvakrát denně. To musíš spinkat trochu, sauna, masáž, happy hand musí být. To je dost. Icko, jak se na tom ty s přípravou, nebo v jaké fázi? Nevěřím, že jdeš 6 tréninků dvakrát denně a v neděli má relax. Nevěřím tomu. Já jsem začal týden před tím a jak říkám, září, říjen, jedu dvoufázový tréninky, někdy mám mají třífázový trénink. A teď každý den makám prostě, jak běhám, sparingy, všechno. Jakože myslím si, že my dva do toho dáváme asi nejvíc než ze všech fighterů, tyba, že fakt se to dá srovnat s nějakou profi jako přípravou a že to bude dobrý. Že to bude nejlepší. Riad říkal, tyba, že oni budou mít nejatraktivnější zápas. To nemyslím. To se úplně posral. I když ráda mám rád, respektuji, ale myslím si, že co si týče Clash of Cars, tak my jsme tady jediný dva, který Clash of to... Co? Clash of Cars. Znáš to? Uh-huh. No, tak my jsme jediný dva, kteří to tady berou dost vážně a kteří si jdou řezat. No. Kdybyste si měli vybrat, jestli byste soupeře chtěli ukončit rychle na KO, anebo si to s ním rozdat na 3 kola, nebo ukončit ve třetím kole až... 3x2, že? 3x3. Co byste si vybrali? Rychle ukončení, anebo pořádnou štípačku a šáhnout si i jako vítěz na dno? Tak já budu mluvit, když on nemůže. Vzhledem k tomu, skrz naše ruce a klouby, tak bych to chtěl ukončit co nejrychleji, ale ve mně se bije to, jelikož mám teď fakt dobrou fízu a baví mě si hrát s těma lidma, tak já bych ho tam prostě chtěl ponižovat. Prostě to 3x3 mu to nechat vychutnat. Ale skrz naše klouby a ruce a skrz mou práci, jakož stříhám, tak bych to chtěl, nebo tak bych byl rád, kdyby to padlo rychle, no. Ale fakt mám chuť to tam prostě 3 minuty, 3x3 tě ponižovat. Tak já si taky vyjádřím k tomu, já mám chuť taky to vydržet 3x3 a klidně si zlomit ruce od tvojí velkou hlavu a křivej nos a pokračovat loktama prostě do konce.
Bože Kriste, za co? Za co? Hej, prostě za co? Co straš? Zlomím si ruce, budu pokračovat loktama, kámo, v tu chvilku, když si zlomíš ruku, tak si dofajtil. Jo? Takže ty jsi řekl, že si chceš zlomit ruce o... Ne, že kdyby si zlomili ruce, což se může stát, že jo, klouby, takže bychom pokračovali stále, máme lokty, kolena, klinče, máme všechno. Kdyby si zlomil ruku, vole, tak odklepeš a jdeš domů, vole. No, asi tak, ty jo. Dobře, vždycky. Staneš první ránu, zlomíš se jak z duchu. Elboy tam bude jak řezník z Dead Islandu, jo, toto je záběr ze hry. Upozorňuji, toto je záběr ze hry. Normálně řezník ze hry, utržený ruce, ale pojede ty kolena, lokty a bude tomu nandávat. Jo, věřím tomu, jasně. A teď tu o červené karkulce. Chovka. Danieli Clementos, rozumím. Pokud se podíváme trošku dál do budoucna a za váš zápas, kdybyste, ať už vyhráli, prohráli, to teďka necháme stranou, měli byste zájem a třeba měli byste i v Merku nějakého dalšího soupeře do dalšího zápasu, zajímala by tě třeba odveta s Gabenem, který tě porazil na Clashi 2? Já si myslím, že s Honzou, i on by to chtěl, on by to přijmul a myslím si, že bychom si zasloužili do budoucnosti si to vyzkoušet zase spolu. A bylo by to určitě úplně na jiný úrovni a úplně jiným přístupem. Podle pravidel MMA, to jak byla minule? Zeptal bych se ho, jestli by šel se mnou K1, jo, že s rukavicama normálně, ale kdyby nechtěl a bylo by to MMA, tak bych šel do MMA taky, i když mi to moc jako nepřetahuje, protože jsem, mám pocit, že jsem špatný na té zemi prostě. Já jsem špatný z tohohle, tyjo. Já začínám přemýšlet normálně, že to odklepu, že toto bude asi nejkratší video Before the Clash. A... Tak víš, na čem máš makat třeba do budoucna. Icko, co ty? Napadá tě nějaký třeba další soupeř do budoucna? Já jako mám v plánu někoho vyzvat, až vyhraju. A... Ale jakože není to nikdo, proti komu něco mám, ale to spíš, protože si myslím, že tady nebude mít lepšího soupeře. Už tady jednou zápas měl, možná dva lidi, ale já si myslím, že potom co uvidí. Tam slyším zvuk chystaného mlíka na kapučíno, to se mně líbí, to je aktuálně to nejzajímavější, co jsem zaslech. Tak nikdo s náma ani jít nebude chtít, takže, ale rapeři, jestli někdo tady je, z raperů, co se bude mít balls, tak let's go. Když jsme u těch raperů, já si dovolím tipnout, nemáš na mysli třeba Sense? Proč? No, nějaká minulost tam byla, možná ale... jako s svým bráchu asi spíše. Vojtou asi ne, ty vole. Hele, s Vojtou, to pičit. Asi ne. Hele, s Vojtou jsme se teď nějak udobřili, ale teď se tam možná dělou nějaký věci, co... Jsi dali nějaký dobrutky spolu určitě, že? Ne. Ne, to jo. Ty jsme si jen psali. Ne. Já to vidím, jak to v něm vře, tyjo. Jak to, vole, v Ickovi doslova a do písmene vře. Ale málo rapperů si myslím, že by šlo do toho. Jo, Čurák klik, prej. Ty by šlo, tak ty by... Tak ty jako to, něco dělají. Ty něco dělají, ty na to... Ty by to mohli, ty jsou i dost na to, jakože blázen jako my, aby šli do nějakých takových věcí. Yes. Takže to je super, ale jinak jako to moc mi toho nenapadá, teda. Tady jsou samý pusís. Spíš smažky. Co třeba Hard Rico? Ty vole, to je chábr. Ale Rico je docela, si myslím, že lehkej, víš, že má nějakých třeba 70-60, to je takový, jakože, on by šel, si myslím, ale přibral, jo. Jakože je takový lehkej, no, ale myslím si, že by šel taky. No, to je dobrá, že by ho to mohlo taky zajímat, že bojové sporty mu jsou blízké, myslím si, tak jako si dovolím tipnout. No, tak uvidíme, rád, podle mě, co do budoucna. Chálečky a tyhle ty věci. To chápu. Jsou mu blízké? Jo, jo. Já si nemyslím, že by do toho šel, možná, jo. Já to odpískám. Já to nedávám. Nedávno jsem četl článek někde, no to je deal, že rap a hip-hop je hudba pro debily. Já ten názor nezastávám. Já mám černou muziku obecně hodně rád. A mám rád i rap a hip-hop. V pohodě, ale svým způsobem ty bych se nechtěl nikoho dotknout, nemířím na nikoho, neukazuju na nikoho, ale svým způsobem tenhle ten statement chápu, začínám chápat. Jo, já to nebudu dokoukávat. Já se omlouvám, tohle bude asi nejkratší video v rámci Before the Clash.
Mě ale z toho odhnívá frontální kortex, prefrontální kortex, což znamená, že za chvilku bude moje povaha úplně, úplně vynulovaná, jako nazdar, jo. Držím palce Ickovi. Obrovsky. Držím palce Ickovi. Chlapce s kabelkou jsem si nějak nestihl oblíbit, ať jsem se snažil sebe víc. That's all. Odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, koukat se na mě, jak trpím občas, čeknout mý coffee a hlavně být v pohodě. Zatím čau YouTube a my jdeme pokračovat tady na Twitchi. Jsem fakt v prdeli, jako. Já jsem z toho špatný. Dlouho jsem neviděl. Ještě jsem neviděl.